U stopečích se objevil i černý kůň celého šampionátu, Vladimír Barvík, který teprve po druhé vyrukoval se svou novou Evo 9 a velkým překvapením byl výkon čtyřkolkového debutanta Jana Sikory s Lencerem, který se v průběhu dostal až na průběžnou šestou pozici absolutně a jel velmi dobře. Jana Sikoru nakonec zastavila převodovka, ale zanechal velmi dobrý dojem. Já si myslím, že tady je taková konkurence, že tady může vyhrát pět jezdců, úplně v pohodě. Ty tratě jsou úplně jiné, než byly v loni, že? Jsou úplně jiné, jsou možná hezčí, techničtější, ale je tam zase víc děr a takových nepříjemností pro auto, což mě moc nesedí, takže uvidíme. Můj sen byl jezdit se silnou čtyřkolkou, sen každého je jezdit v RCčkem, tohle to už se hodně přibližuje takovýhle jízdě, i když nemůžu to srovnat, protože jsem s tím nikdy nejel. A nám se s ním hrozně líbí, prostě jsme si to jako dali dárek u nás v Kramolíně a líbilo se nám to natolik, že jsme přehodnotili plán a vyrazili jsme sem do Hustopečů, plus bychom chtěli jet určitě Lužické hory a potom uvidíme, jak se zalíbíme a pojedeme, jestli pojedeme něco dál. Slušné výkony podali i mnozí další jezdci, které jsme zastihli u startovní rampy, i když cíl někteří z nich nakonec neviděli. Vlastně můžeš srovnávat, protože jsi tady vyloženě tradiční účastník a jel si asi skoro všechno, co se tady jelo. Jel jsem všechny tři soutěže, první byla taková jakože doslova rozjezdová, druhá byla těžší a tohle je hodně těžká. Je to hodně rozkákané, je to hodně technické, ale tak já si myslím, že se s tím nějak poperem. Jaké to je honit s jedním z mála Subaru tolik Lancerů? No zábava, samozřejmě hlavně zábava. Je to trošku škoda, ale minulý týden jsem se byl podívat na Matador a určitě se nám blízká na lepší časy, takže my to tady jenom jdeme všechny upozornit, ať se brzo těší. Myslíš jako na další Subaru? Určitě, my už jsme pořídili druhé, David se s ním teda zatím učí, je to N11, s kterou bychom měli později startovat my, zatím učíme i Davida, i to auto a uvidíme, já se těším, že to auto bude zase o kruček dál a že fakt z nás ty tři diamanty trošku budou mít strach. Forma vozu, uvidíme to, nevím, momentálně můj form je dobrá, ale doufám, form auto je taky dobrý. No ale mám pocit, že ta loňská sezóna, těch závod asi to bylo smutné a neměl si moc radosti. Já jsem taky smutný, já mám velká motivace pro 2007, ale není problém, je to opět dva Mr. Sprint a MCR, je to první závod bez body. Uvidíme dál, tak mám šanc další závody na body. A trať je tady pěkná. Trať je špičková, je to úzký, absolut selektivní, je to fakt super závod, selektivní závod. Tebe se vlastně ani nemůžu ptát na tratě, jak se ti líbí, protože jsi je pomáhal vybírat a stavět. To je pravda, na druhou stranu jsme je tak málo projížděli nakonec, že jsem rád, že vůbec máme rozpis tentokrát. No ono se podařilo vlastně naprosto zásadně vlastně tu trať přestavět a nějakých 70% je úplně jinak. To je pravda, snažili jsme se to prodloužit, snažili jsme to udělat zajímavější, techničtější, náročnější a vznikla z toho takováhle krásná soutěž. U Stopečích si nakonec vedl nejlépe Leoš Flídr s vozem Škoda Octavia VRC, který zaváhal jedině hned na první páteční noční RZ-tě, tedy v úvodní zkoušce celé soutěže. Všech zbývajících 9 měřených úseků však již vyhrál a na cílovou rampu nakonec přijel se slušným náskokem 2,5 minuty. Situaci mu ale v polovině soutěže trochu ulehčila porucha speciálu Karla Trněného, který závodí také s Octavií World Rally Car. Když jsme si mysleli, že to je hodně jednoduchý, je ve Vinicích mimo to, když tady nejsou stromy u cesty a pak jsme zjistili, že ta trať je šíleně neurčitá a že je strašně obtížná. Opravdu, když se pak má jet, když to řeknu, hrozná palba, tak prostě člověk musí být si 100% jistý v tom rozpise. Absolutně druhý skončil při svém premiérovém startu mezi jihomoravskými Vinicemi, světovými starty ostřílený Jan Kopecký s vozem Škoda Fabie Kitcar. Bojoval především s Vladimírem Barvíkem a jeho novou Evo 9 a nakonec jej porazil pouze s minimálním rozdílem o 1/10 sekundy. V 8. rychlostní zkoušce Kopecká mu vypověděl službu posilovat řízení a v ostrých zatáčkách mu musel pomáhat s otáčením volantu dokonce i spolujezdec Filip Schovánek.
Pak se ale v servisu problém podařilo odstranit a v posledních dvou rychlostních zkouškách posádka předvedla obdivuhodný výkon. Dokázala smazat ztrátu 17 sekund a dostala se, byť nejtěsnějším rozdílem, na vynikající stříbrnou pozici. Ozřejmě největší perličku celé soutěže a možná i letošního šampionátu se postaral borec nakonec Vladimír Barvík. Na jeden dlouhý horizont, po němž následovala krátká rovinka a plot, přijížděl velmi rychle, ale ve třetím průjezdu pozornost jezdce na okamžik upoutala rádiem řízená helikoptéra, vznášející se nad horizontem. Dokonce na ní takto zamával. A plot byl podle jeho slov najednou nějak blíž. Barvík plotek zboural a skončil ve vinici, ale k větším škodám nedošlo a mohl pokračovat a ještě si vyjet celkově třetí místo a zlato v NK-ách. Doplňme ještě pár zajímavých čísel. Soutěž zajišťovalo celkem 731 pořadatelů, převážně hasičů. K dispozici bylo 12 cisteren plus další transportní vozidla, ale také 3 čluny s vodními záchranáři a bagr s dlouhým ramenem, který nahrazoval jeřáb u rybníka. K zásahu bylo připraveno i 6 sanitních vozidel a jejich posádek a 7 zásahových záchranných vozidel. Takže je zřejmé, že uspořádání rally není legrace. Ve druhém podniku mistrovství republiky v rally, který se celkově vydařil, se vyskytly pouze drobné připomínky k rannímu startu v sobotu, kdy se startovalo již v 9 hodin ráno, i když první etapa končila až před půlnocí. A také k bezpečnostním zónám, které byly velmi často vytyčeny tak rozlehlé a předimenzované, že diváci z té dálky skoro neviděli, kdo vlastně jede. Jistě velkou zajímavostí je osobní účast aktivního jezdce Formule 1 na hustopečské rally. U zdejších RZ totiž inkognito přihlížel Polák Robert Kubica, který se zná s Janem Kopeckým, jenž ho pozval a kterého Kubica navštívil a povykládal s ním mimo jiné v servisu. Uražené kolo zastavilo mimo jiné domácího jezdce a hlavního pořadatele zároveň Martina Radu, který do poloviny soutěže úspěšně bojoval o zlato v klasifikaci třídy N3. Josef Semerál s vypůjčeným vozem na obhajobu prvenství sice nedosáhl, ale viděl konečně cíl a čtvrtá příčka absolutně a druhá v NK-ách je vzhledem k jeho letošní smůle jistě dobrým výsledkem a snad blízkáním na lepší časy. Asi 20 sekund za Semerádem skončil pátý muž výsledkové listiny a třetí nejrychlejší mezi NK-y Jiří Wolf. Jen si tím výrazně upevnil vedoucí pozici v tabulce skupiny N a zároveň důkladně otestoval své nové auto. První desítku pak uzavírali šestý ve skupině N Radek Mivka, další mladík, který předvedl rostoucí a zlepšující se výkon, a sedmý Milan Liška, zároveň desátý absolutně. Jediným, kdo se dokázal vmáčknout mezi enkové čtyřkolky do desítky, byl Josef Peták s Kliem, stříbrný v rámci skupiny A a šestý v celkovém pořadí. Třetí v Ačkách dojel do cíle po slušném výkonu Jiří Vlček s ex-Petákovým Peugeotem, který dokázal za svými zády udržet Lukáše Pondělíčka s kytovou Felicií i vítěze třídy A7 Karla Pohnera za volantem Hondy Type R. V A5-kách královal i přes velký tlak vyškovského Zbyňka Hráska zkušený Josef Sedláček z Fabii. V nejsilnější třídě enkových dvoukolech, tedy N3, získal podobně jako na Valašce největší pohár Egon Smekal s Tajpárem. Jemuž vítězství usnadnila i školácká havárie Petra Zedníka, tentokrát startujícího s Kliem, který ulomil kolo, i rovněž již zmíněné upadlé kolo domácího Martina Rady. Vládcem třídy N2 se stal Václav Dunovský s Civikem. Celkem spokojen byl i vyškovský Šebesta. Pěkné rychlostní zkoušky tady byly, to určitě. Trať byla hodně technická, byly tam zrádné místa hodně, takže pěkné to tady bylo. Mezi historiky se podařilo neúspěšné vystoupení na Valašce napravit jezdcům z radotinského klubu. V konečných výsledcích obsadili první, třetí a čtvrtou příčku a jediným, kdo se mezi ně dokázal vklínit, byl Emil Triner se 130 na výborné stříbrné pozici. Z pilotů rychlých oplů byl tentokrát nejrychlejší Lubomír Tenkl. Seriál mistrovství republiky pokračuje až v srpnu v okolí Pelhřimova.